Ahoj, já jsem Vladimír hlavní klobouční Karolz Badhead. Vítej v druhém videu o panamských kloboucích. Dnes se zaměříme na viditelný začátek pletení na koruně klobouku. Prava Panama je ručně pletená, a na koruně klobouku byste měli vidět viditelný začátek pletení, který vypadá jako spirála nebo hvězda. Tento detail svědčí o ruční práci a tradiční technice výroby, která se používá při výrobě těchto klobouků. Sledujte mě pro více tipů a novinek ze světa klobouku a bekovek.